toho dnešního večera, protože jste opravdu báječní. Já jsem zapomněl říct, že vlastně tu sadu před chvilku, kterou jsme slyšeli, tak byla složená z písniček Kobylský šohajku, Na padělkách a Tajná láska. A teď uslyšíme další dvě, Osedlám koníčky a Stařenka jediná. Je to taková klasická dechovka, Palka, potom Valčík. Kdybyste třeba u rozhlasových přijímačů chtěli tančit, tak samozřejmě můžete. Krásný dobrý večer tady od Sudského z kulturního domu, kde je opravdu skvělá atmosféra, protože tady, jak jsem říkal, skvělé publikum. Slovanské písničky, najdražší na všem svým.
Teda seriál Dechový hudeb tady v Kyjově utíká, to utíká, letí, to letí, rozhlasový přenos bude za chvilku pomaličku u konce. Musím říct, že jsme z toho dneska teda měli nervy, protože samozřejmě vždycky, když je taková premiéra, dělá se něco poprvé, musím říct, že teda diváků třeba na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu je opravdu mrak, tak z toho máme radost, že se díváte. Sál je tady taky skoro plný, tak to je dobrá zpráva, tak to ty nervy trochu opadly. Víte, já vždycky, když jsem moderoval nějakou dechovku, tak si našla vždycky nějaký průšvih. Jenom si vzpomínám, teď nedávno jsme měli takové blahopřání s písničkou, no nedávno už to pár roků vlastně bude, ale to je jedno. Blahopřání s písničkou speciál od nás z rozhlasu ze studia 7 v Brně. A fungovalo to tak, že tam prostě mohli přijít lidé a říct si, jakou chtějí zahrát písničku. Náš technik to rychle v počítači našel a zahrálo se to. A teď jsem tam také, já jsem tam podělal jako mikrofonista, jsem dělal mikrofonistu Ivaně Slabákové, že to už byla samozřejmě čest. Můžu se chlubit potom někdy dětem, vnoučatům, že jsem dělal mikrofonistu Ivaně Slabákové. A teď tam tak jako chodím po tom studiu a naraz se přihlásil takový pán. Tak jdu k němu, takový sympatický, jsem říkal, pane, komu chcete rád zahrát? A on říkal, já bych dal rád zahrát své bývalé manželce. A já jsem říkal, to je hezké, ale že máte takové vztah, že jste se rozvedli, ale že přece jenom asi kamarádi jste zůstali. A co jste jí vybral za pěknou písničku? A on řekl, ty falošná frajárka. A že takhle to dopadlo, no. Takže dneska doufám, už všechno proběhne do konce rozhlasového přenosu v pohodě, ale já bych vám rád taky jmenovitě představil ty, kteří se vlastně dneska starali o to, abyste se tady dneska měli hezky, konkrétně tedy pěvecké spolisty. Představím vám je takhle, choďte postupně, abyste se ukázali. Rád bych přivítal Soňu Polákovou, Lucii Smolárovou, Leu Zimkovou, Josefa Ovečku a Juraje Poláka. Pojďte se ukázat, ať vás vidí tady. Tady v sále děkuju. No a samozřejmě nesmím zapomenout na toho, kdo to celé spunktoval, Pavel Karlík. Tak díky, zase můžete jít, jako to stačilo. Totiž další potlesk by měl samozřejmě patřit dechové hudbě Legruti a Martinu Valentovi, kapelníkovi. No, já teď tady tak nezdvořile se dívám do mobilního telefonu, tak já hned vysvětlím, protože samozřejmě sleduju na to, kolik se na nás teď dívá diváků a jaké nám tam nechávají vzkazy. A tady teda mám jeden od Jaroslava Wolfa, který s dovolením přečtu. CD Zachovaj v srdenku je luxusní CDčko, moc se mi líbí a jak říkám, je to nej a top CD, které jsem kdy od dechové kapely mohl dostat. Opravdu ano a velké díky za moje srdcovky Kobylský šohajku a Tajná láska. Takové vyznání krásné. Víte, co se dobře čte? To je lepší než takové ty komentáře, kde napíšou ty seš ale a teď něco, že jo. Jako. Takže to jsem rád, že i vám u YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasových přijímačů udělal dnešní večer radost. No a my se vlastně už v podstatě rozloučíme s rozhlasovými posluchači na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu, ještě budeme dál. Jednak se rozloučíme orchestrální polkou Baruška a potom Zaplakali očenka. To je taková dobrá, víte, nakonec, jo? Že rozhlasovým posluchačům teď můžeme zkázat, ať se vám po nás stýská. Děkujeme moc krát, že jste nás poslouchali, a vy tady v sálu, anebo na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu samozřejmě vydržte. Děkujeme za to, že jste s námi u prvního sdílu seriálu Dechový hudeb, dneska tedy z Kyjova, z kulturního domu, s dechovou hudbou Legruti.
Od mikrofonu se s rozhlasovými posluchači na vlnách Českého rozhlasu Brno a Českého rozhlasu Zlín loučí Jiří Kokmotos a vy ostatní zůstaňte. To je, víte, pro ty rozhlasový posluchače teď si říkají, že já jsem do toho Kyjova nejel. Já jsem ale byl, ježišmarja. Můžete to nahradit, můžete se to napravit. 16. února budeme v Hodoníně v kulturním domě se Záhorenkou a 14. března budou žadovjáci zase tady v knihovně. Musíme místo hospody dali knihovnu. V Kyjově jsem chtěl říct samozřejmě a budeme rádi, když vy budete u toho. Takže vy, co jste tady, koupíte přijít. Těšíme se na vás. Do Shenzhen, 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 do
Ten průšvih přece jenom přivolal, přátelé. Jsem tady měl vás přivítat už vlastně pouze v tom YouTubeovém přenosu, který pokračuje dál na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu před tou předchozí písničkou. A šel jsem ven tady dozadu na rampu, že se akorát podívám do přenosového vozu, jak to všechno dopadlo. A oni se zabolkli dveře. Tak děkuji moc krát Ladislavu Pavlošovi, řediteli, které ještě si jsem měl telefon, se kterým jsem zavolal, a že nás vysvobodí na večer, může dál pokračovat, aniž byste si ničeho všimli. Ale řekl jsem vám to, aby se s váma podělil, že jo? Sdílená radost za to, že jsem byl vysvobozen, je dvojnásobná radost. Přátelé, teď nás ještě čeká Polka Tesařská a potom za Lanžotem v Polit, aby jsme tady Milanově Brajkovi udělali radost. Tak pozor, to je skoro lanžovská hymna, že jo? Tak to je velmi výrazná písnička. A já teda musím říct, že mám ohromnou radost z toho, jak nás tady z Kyjova sledují přátelé v celém světě. Tak Bílé Karpaty, to není zase tak daleko, jo? Ale pozdrav z Bílých Karpat posílá Marie Kročilová, ale pozor, Karolina Čížová, posílám pozdravy z Floridy. Krásně vám to hraje a zpívám. Z Floridy, přátelé. Víte, kde to je? My to úplně přesně nevíme, ale na Floridě už je dobře vědí, kde je Kyjov. Tak to je podstatné. Lukas Jan Kadlečík píše, nejlepší dychovka na Moravě. Kolik vás to stálo? Ne, přátelé, nemyslím, že dnešní večer je opravdu bezvadný a těším se teď na ty další dvě skladby, které vám zahraje dechová hudba Legruti pod vedením kapelníka Martina Valenta. Thank you.
Thank you.
Finále, já teď tady si zase čtu na tom YouTube kanálu, co nám tady píší vzkazy z celého světa do Kyoto.